Moje práce je moje splněné přání z dětství a zároveň i koníčkem. Pracuji ve firmě s 90-letou tradicí, kde mám jistotu pravidelného příjmu. Práce je pro mě jednodušší, protože všechny vozy mají automatickou převodovku a posilovač řízení. Dopravní podnik mi zajistil rozšíření řidičského a profesního průkazu. Já jezdím převážně s trolejbusem, ale jezdí se mi se vším dobře. Líbí se mi, že máme jeden z nejmodernějších vozových parků, včetně 20 nových elektrobusů SOR. Dopravní podnik nabízí celou řadu benefitů. Například zvýhodněnou zaměstnaneckou jízdenku. Či příspěvek na penzíko.